Čau, šomy. Pohádka, neviděl jsi ještě pohádku? Máš vysoký, já nemám Ještě nemáme na vás kdy, zase zítra. Máme ještě tady jiný lidi. No. To musí. To se musí. Že jsem jich jednou vyhodila a Mirek si... Musí se to? Musí se to? Jo, tak jo. Tak se to musí. Mirek přijel na čtyřkolku, že měl plnou čtyřkolku. No, no. Jak tam naskákali. Ale to dostanete sedět. Ale to jsou já, co to naskákali, jo? Nebo ty jsi řekla? Bakom se TikTok. Pojď sem, já ti zavažu tu botu, než se převedeš. Tady máte svačinku. Dal by si někdo? Speciální kroketky. Výborný, šmakózní. Mňám. Tady taky máte kosek. Ručičky si můžeš dát. A nátičku. Dal by si hnát to Loidis? Asi. No. Tam mají na tom místo. Tady měl někdo Apple, někdo ho žral. Ale nevím, kolik to jako... Jestli si to dělají sami, nebo jestli to už dělají víc lidí. Tak pojď, mama, vyfotí vás nás všechny, pojď. Už jsou pryč, tak pojď. Jste dovolení máte. Hlavně si dávej bacha, kde stopáš. Já si pak musím taky zaparkovat sem tu školku a vyfotit. No. Běžte z druhé strany. Běžte tak, aby vás bylo vidět. No, tam na vás svítí, ale Květoša ne. To je, dej si tam ruku, není tě vidět, Květošu. Dobrý je ho vidět, je. Jde vidět? Jo, už je vás vidět oba. No, výborně, děkujem. Na bok. Jo, si mi třikrát tady musela zkucovat. No. Jako mu to vezl, tak viděli, že ona válí. No, co? A motorce si dojedu do Soběsu a ze Soběsu už na tomto. Ano. Ne? On chce taky Jirko. No, musí se domluvit. Prosím. Nebude. Děkuju. No, a nemám z toho vůbec nic. Klid už. Z toho chci dělat video a vy tady kecáte takový.
teď jsem to četl, že taky nechala klepat. A na zásku bude pivo, já už nevím. Ráno s tou autem, jak to mám vyjet, jo? Tak to abych to auto o 5 hodiny přijel. Tak to tak nějak máme. Děláme to pomaličku, no. To vlastně všechno dělá manžel sám. A jasný, že to nejde hned všecko hromadu toho mít, ale je to hodně, co? Je 2 měsíce práce, než se to všechno nachystá. To je jasný. Strašně se mi líbí, koupíš na úplně obyčejnou dyni a on to prostě všechno předělá. To samé ty masky, obyčejná maska a on to přesprejuje, přelakuje, všechno jinak. No. Je to hezky udělané, fakt. Je vidět, že si s tím dal práci. Je to fakt. To jenom přijdu domů, říkám, kde mám chlapa. Aha, zase sprejuje ve sklepě. No jo, Je to dobrý. je to hezky, no. Můžu se mít to vysvětlujete? No to vlastně, když... Tak. Ahoj, my jsme přišli zpátky. Na návštěvu, ne? Jo. Můžu si s tebou Miro, tleskni. Co, ne? Třeba máš lepší To tlesk. musí potom pan, on to asi nejde pouštět. Aha. To bude křičet, víš? Nevřeská to. Nevzeská to. To vyplí. No, oni tam mají mlha tam šla, ale říkám, ne, to teď, dneska ještě nebylo tolik času, no. Je to třeba půjčím, už ho vychytám. Jo. Jasný, tak teďka byla ta návraza. No, to, tak no, to je no. půjč. My přijdeme zítra se podívat. Aha. Kde máš ten senzor? Ha. Jak jsi to dělal? Jo, dám blíž a on mě dupnou nohou. No, otřesy. A ten chudák pleskal, nevypleskal ani ňok. Příště na něho dupnout. Tak jo, no. Jdem. Asi jdeme. Děkujeme. Je to fakt hezky udělaný. Je to fakt opravdu. Naschle. A ten, jako si čaj pomáhá. Proč jsi pokryzala? Ne, tady máte zpátky. A já tady kosu ještě. Tak jo, naschle. Pěkný strašení. Tak. A já to je promo. Boris to má dobrý.